tak tohle to už je fakt jako moc. Jakože sorry, já se sednout nemůžu, a ty si sednout můžeš? Myslíš, že jo. A začni se točit uprostřed. Čau, vítám vás u nového videa a dneska jdeme oslovat holky a kluky na náplavku. Takže každý jdeme sám za sebe, máme sluchátko. Bude to švanda, lidi. Yes. Hey. Ale taky jo, jdeme si střihnout, kdo je první. Kámen, nůžky, papír, teď. Vidíš tu tabuli? Jo. Tam se sedět dvě holky. A řekni jim rovnou čau, bábovky. Čaute, babovky, som zo Slovenska, môžem sa vás niečo opýtať? Sníš tak. Áno, a neviem, že kde sa dostanem k najbližšiemu Lidlu. Najbližší Lidl, jak jde ten vlak, tak je to řekni, že má hezkou motorku, řekni, že má hezkou motorku. Takhle to leva. A nemáš náhodou motorku, lebo som ju videl niekde. Motorku? Nemám. Nemáš? Lebo tam akože kamoši mám. A môžem sa vás opýtať, že koľko máte rokov? 25. Je to skoro jak ja? Fakt, no cap. Řekni, že má dobrý balóny. Skoro. A videl som tvoje balóny a sú dobré, fakt. Ďakujem. Přeju ti hodne štěstí. A povedz im, že docela zima je. Ty vole, docela zima je, co? No. Zeptej si, že z nich nikdo nekučí triko. Hele, ty blondětej. Zeptej si jich, proč je ignorujou. Proč je tak ignorujete, kluci? Já jsem za váma přišla, chci s váma pokecat a mě úplně ignorujete. Ale zeptej si jich, jestli jsou tak opilí, že nevidí, jestli hezká. Vy jste tak opilí, že ani nevidíte, že jsem hezká? Doslova jsem hezká. Tak jo, no, mějte se, ahojte. Až kudo, tak řekni taky pozdrav. Čau, maminy. Čau, maminy, můžu vás jenom vyrušit? Ale mám jenom takovou otázku, ale co děláte večer? My potkáváme se nás asi po 20 letech se vidíte. Po 20 letech se vidíte, jo? A s kým máte sraz nebo? Spolu? Tak nechcete rád ještě se mnou sraz taky? Že by to byla K3 jako? Jo, ne, jo? OK, tak jo, tak se vidíte. Ja som práve Michal, aj on práve, že... Som taký Michal. No. My sme bratia. Vyfotíme sa spolu, jo. On je línej, proste on vždy musí sedieť, ja nechápem váha. Tak máš si s tou mnou, jo? Ja. Tak je. Ty začne skákať na jedné noze. Ja musím počkať, že musím skákať. Ja ubolím ho. Hele, řekni, že majú hezký modrý sukne. Ty modrý sukne sú fakt hezký, ale... Zeptej se, jestli si všichni můžou stoupnout a chytnout se za ruku a skákat. Můžeme vás něco poprosit, holky? Že bychom si všichni stoupli, chytli se za ruce a začali skákat? Ne, to je přesně pravda. On je taky, přesně. Dokola, takto. Ano, a točíte se. Dobře, běhni mezi ně. Opa! To neskáče! Ne? Čo, že sa zastavíte? Tak jo, ešte užívajte. Čau, ahojte. Utíkajte a zastavte ich. To ste vy. To ste vy. To ste vy. Ty vás na vás tej čekali. Poznám z takého portálu. Vy ste z toho z TikToku, ne? Nebo od někde? Jo. Zeptejte se, vyšli do 4. Nešli byste určitě štěstí. Fakt? Vycáte, tak to je cool. Tak jak se domluvíme, nebo dáme si nějak kontakty? Ale tak zítra tady ve 4, my teď máme moc čas. Kámo, můžete říct ideálně něco jiného, vole, než 4, vole. To je pravě dobrý, nikdo jo, nikdy, do toho nikdo nikdy nepůjde. Ty dva typci, chodte za nimi, hele. Určitě něčeho hledají. Nehledáte něco tady? Daj mu toho čapicu. Můžu jenom, když jsi zkusil. Jo, hezky vlastně máš. Ne, máš vlastně lepší. Zeptejte se jich, jestli si spolu nezatancujete. Znáte Hektora? Jo, jo. Tak je to takový týpek menší, vypadá jak on. A nechcete si zatancovat jako on? To asi ne. Ne, jo. Nechceme jim tancovat. A tak jim ukažte, jak twerkujete, ukažte jim, jak twerkujete. Tak já nevím, tak já vám třeba ukážu, jak vy dva twerkujeme a třeba to sledujete. A Luky, ty taky. Tak ukažte. Ah, shake the dance! Christian, shake the dance!
Nebylo dobrý. Zkusit taky, jak to zkusit taky. Nechcete to taky zkusit? Taky, když se jenom takhle nahnete prostě. Je to jednoduchý. Vystrčíte prostě prdel, prostě jenom takhle, vystrčíš prdel, strážo. Jenom prostě vystrčíš prdel. Vystrčí ještě víc. Pak asi něco, jo? Dej si trička. Dej si tohle trikoho, jo. Okay, čau, čau, čau. Kámo, vy jste úplný koky, hej, proč kurva si nemůžu dát dole kraťasy, vole. Pojďte pomaličky a sadníte si jeden z jedné strany a druhý z druhé. Vadí, když si k vám přisadne? No, jo. Máte přidělat. Tak řekni, že nevadí, že klidně postojíte. Fakte, jo, taky přidělky mě nevadí. Tak my postojíme teda, když nemůžeme sedět. A řekni, že budete hlídat. Ať si nahoře něco nezpadá. Já hlídat. Leva čisto, zprava čisto. Vpravo taky, holky. My jsme pokračovali dál, tak já se nebudu štět. Tak jo. Dobře. Taky. Měli bysme říct, že to bylo video. Čau, holky. Můžeme si přisadnout? Kuka k nám. Děkujem. Zeptejte se jich, jestli si nechtějí zaplavat ve Vltavě. Já mám někdy chci zaplavat ve Vltavě, nechtěli byste někdy taky? Já bych chtěl hlavně plavat. Můžete plavat? Ale to nechci. Řekni, že máš neskutečnou erekci teďko. Ty vole, přestaň, tak to už je neprýkrát. A že jestli by ti s tím nepomohla? Ne, ale to by nepomohlo tomu, takže vidíme proč. Čau tě. Yeah, you speak English, yeah? Yeah. You are beautiful, thanks. Yeah, you're Brussels perfect. Yeah. Tak si ho posadil na hlavu toho psa. Can I get on my head? Sorry. Řekni, že jim zadíváš 10 euro. 500 euro. And this dog is for sale. I can give you 200 euro for this. Are you kidding me? No, who would sell their dog? Yeah. Kube, řekni, ale že to je fakt nádherná kočka. You are the best. Thank you very much. Thank you very much. Sorry. Ano, počujeme se. Co děláte? Do you speak Czech? Yes. Aha, tak můžeme mluvit asi česky, co děláte? Jo, jen tady stojím. Jo, takhle, můžeme tady takhle stát s váma třeba chvíličku. My totiž taky čekáme, a je tady prostě brýle z vlasů. Takže nemůžu nikdo takhle bejt. Díky moc. Ty jsou fakt strašně líbí. Ty jsou fakt dobrý, no, to je fakt. Ty jsi koukal. Ale ty jsi spíš pro holky. Venice, řekni, že si chceš taky zkusit, ale nedávej si je na oči, ale na čelo. Taky vyzkoušet? Já bych právě ty brýle většinou jakoby nenosím úplně ani na těch očích, ale já si to dám třeba takhle na čelo. Venice, sedí si na zem. Jo a Luki, povedz mi, že co to robíš? Venice, stávej, máme tu holky. Co děláš, Venice, tady jsou holky? Stávej. Pravě, nerob mi ostudu. A sedí si teďka ty ruky. Ostudu, to je fakt strašný, děláš mi jenom ostudu. Tvoje, až se p***l, a ty si jako můžeš sednout. Já jsem kluk. Luky, vstávej, ty vole, máme tady ruky. Je scénu, že dělá problémy, jak dělá ostudu. Tak tohle to už je fakt jako moc. Jakože sorry, vole, já se sednout nemůžu, a ty si sednout můžeš? Nechaj tam Lukyho a nech jde choď pred s holkami. A holky zober, holky zober. Holky, pojďte, jdeme pryč. Luky tam ostane. Ty si děláš srandu. Tak Luky, s nimi si popovídaj, že ako sa máte, aké je počasie. Je, ona je zakomplexovaná. Jo, ale teď konečně odešla, to byla moje přítelkyně, ale teď odešla a můžeme něco podniknout. No, ale řekni, že už si stejně nechci být. Já už si stejně nechci být, ona jako vysírá mě, prostě nemám peníze kvůli ní, že jo. Obydlej od nich Instagram. Nedáváte. Vy nedáváte Instagram. Tak já vám ho dám. Ne. Bro, kde jste? Ale jmenuji se tam. Dávám se tam. Potržítko, Luxium, potržítko. Mám, ale mám tady loď, mám tam jakoby loď. A můžeme se tam klidně jako svíst, jestli chcete. Ale tam mám loď. Sedni si znova na zem. Tam mám loď. A může tam počkej, vy ten železný jak tam je. A povedím, že či nemůžu či jestli sadnout. Jestli si nesednu, to bude taky. Ale asi pak je asi dobrý. Já to karu za to moji holky. Jo. Jak se nesloví. Tak se mějte. Hele, běž za těma třema holkama, který tam jdou spolu. Čau, to je holky. Jak se máte? Vypadáte fakt skvěle, ale. Co budete dneska dělat? Hele, jedem na víkend se užít. Jo. Budem slavit narazky. Fakt jo. A kam jedete? No, s tím. Řekni, jestli ti líbí všechny čtyři. Ale fakt se líbíte se mi všechny čtyři, ale jako jste fakt počkej. No, tak jste čtyři, ne? A povedím, že ti nevadí, že máš také tiky, že?
Tyhle, pardon. Pardon. Mám taky díky, jo. Ale to se stává. Ty vole. Tak já se domluvám, pardon. Můžu vás plácnout přes. Nepýtaj se jich ani, hned jich plácí. Tak já se nebudu ptát, holky. Tak. Tak. Tyjo, viděli jste to, vole, zakřič, viděli jste to. Tak jo. Ne, holky, mějte se krásně. Jo, hele, mějte se krásně. Ale lehni si předně, lehni si předně. Já si jenom tady lehnu, protože mě je fakt špatně. Jo, hele, a jako hodě? Jako pohodě. Ale ti se nepřidají. Hej, chcete se přidat, jako? Jestli si náhodou vedla. Jo, jako přidám. Pojďme do toho. Tak si lehněte. A pojď si, máme čtvorku, tak si máme čtvorku. A máme čtvorku. To bomba. Postav se. A řekni, jak mi se to ležet. Stopni si, jak mi se to ležet. Ležte. A pak teď odejde. Ležte, otvor tě oči. Zavřete oči, holky. Zavři jim rukou, jim zavři oči. Víš jak. Jak mrtvole, tak. Takhle. Přesně, tak, přesně. Přesně takhle. Takhle, a ještě ty. Ale, a nech je tam ležet to odejdi. Hele, holky, ležte. Nech říkej, odejdi. A nech počítaj do 10. Holky, počkejte, já budu dušat. 10, 9, 8, 7, 6. A utíkej. A pak... Jo! Ty zrzavý tam bejte. To teda strašný, no. Řekněte jim, že mají hezkou blond hlavu. No, hovoríte po česky a po slovensky, ne? No, trochu. Ale budete mi rozumět. Hej, vás jsem chtěla pochválit vaše blondavé vlasy. A děkuji. Děkuji, děkuji. Dneska barvé vyndat. Kube, a ty začni klikovat. Kube, začni klikovat. A ty Praže přes... Já musím to na... Jinak děkuji, ale vám třeba jako... Asi. Už klikuješ, vole. Na tu zelenou loď přední, takže přemýšlíš o kam? Já se za ní omlouvám, vždycky dělá hroznou ostudu, my vždycky nikam jdem a on dělá hroznou ostudu. Já jsem se tak vyšlo. Viděli jste tu loď? Tuhle, tu zelenou. Kdybychom třeba někdy na ní jako mohli jít jako takhle ve čtyřech. No hej, ale tu je problém, že jako bychom tam došli. Máte nějaký plán, že jako bychom tam išli na tu loď stadě? Ale... Na sranda větší. Že si dokáže představit jako nádherné mořské pany, že to pak jako bomba. Kdybyste tam mohli jít jako mořský pany. Že by to možná i mořský pán kvěnil. Taky, taky. Začíná něho zvat, že ti zase přibral další krásný holky, že na to sebeš. Kámo, zase mi nebral ty holky a ozvaní. Kámo, nepřibral jsem ti nikoho, když se jenom bavíme, vole. Nevím, tak ty ho hněď vidíš a hněď musíš to robit, jakože. Máme se zabít, alebo ne? Kámo, vole, tak jsme kámoši, vole, tak se budem hádat, vole. Vždy to robíš, prečo to vždy robíš, ha? Vole. Přijdem raz do Česka a on mi prostě vždy musí brát holky. Kámo, vole, když jsme tady spolu, vole, o co ti jde, vole? No, ale to nejde o to, prostě hned vidíš blondinu, tak hned musíš prostě to prostě robit. Udělej kotrmelec a odejdi. Udělej kotrmelec a kotrmelec radši. Ne, to je. Ale tak já tě teď nechal, my si dobře líst. Tak Kube, stej, Kube, Kube, napíse, napíse, jak tak tam. Já zůstám. Napíse. Tak já zůstám. Co tam máte? Co děláš? Já se za ní omlouvám. Jak si to užije, řekni, jak si to užije. Skončil si a užij si to. Já se fakt omlouvám. Já se za ní omlouvám, ty Slováci vždycky dělají různý problémy. No, jo. Dobrý. Tak se mějte hezky. Čupa mu ňaňa. Pro tohleto video bylo všechno. Instagramy nás všech máte v popisku, jestli chcete druhý díl, pište do komentářů trojku. A dajte like, když to bude kolik lajků? Nevím, 10 tisíc? 15 tisíc. Druhou část. 15 tisíc, počkej, raz, dva, tři. A sdělej to a odoberaj tento kanál. Yep. Napni ten zvonček.